brazilského kouzelníka. Uniká po křídle, ale to je i vám fál. Zbytečně unikají vrcholné okamžiky kvůli častým a nepříjemným potížím s močením? Využijte speciální akční nabídky GS Triomenu. Ke kompletní kůře navíc získáte kupon na další 30-kapslové balení zcela zdarma, test ke snadnému zjištění závažnosti prostatických obtíží a další atraktivní výhody. GS Triomen. Přesný zásah na prostatu. Žádejte ve své lékárně. 3-0!